Ok, přeušenu se napačet z Derisata a vítejte u páté epizody Mountain Bladeu. Možná si všimnete, že jsme trošičku jinde, než jsme předtím byli. Předtím jsme byli v Sargotu, já jsem jezdil trošičku kolem a hledal jsem nějakýho healera do party. Našel jsem Jeremiuse, někdo mě to psal v komentáři, já jsem úplně zapomněl to, že on je healer. Protože jsem asi gripl, nebo já nevím, co se to děje poslední dobou. Tak, ale každopádně, co teď? Já bych rád relativně... Já zkusím vypálit nějakou vesnici. Uvidíme. Třeba bude další bitva o vesnici, když doufám, že teď momentálně ještě ne. Zrovna když jim lootuju vesnici. Dobře. A už je tohleto se hodí. Všechno tohleto se hodí. Docela drahý věci. A šup s tím, já nevím, do Sargotu. A... Dobře. No ok, dobře. Jeremius, stejně jako Firentis, taky nemám moc rád, když pálím vesnice. Tak. Ukaž. Já mu můžu dát přímo nějaký raw materiál a ona se zlevní výroba, tudíž budu mít víc profit. Jo, tohle to vám prostě nepoužije. Takže já mu dám tohle a to by mu teoreticky mělo pomoct. Tak. Dobře, to jsem... Kolik ty máš? 1200. Ale já mám takový plán. A tomu hledám všechno už. A vezmu si... Tady, za... 6000, protože to je daleko lepší než to, co mám teď. Trošičku menší armor k nohům, ale to mě nějako asi netrápí. Boom. A tohle to prodám. Za 200. No, to není dobrý. Ještě mám 2000 furt. Tak, tady nakoupím rybu. Řekněme sýr, aby se moje družina neposrala. Tak. Jdeme se do hospody, tady se asi nic nezměnilo. Farmář, jsem přišel akorát, dobře. Tak to je tohle. Dobře, teďka jsme ve válce s Vaegirama. Nordi musí být totiž konstantně ve válce, což je jedna věc, co se mi docela líbí. Ale teoreticky to bylo slušný rozhodnutí. Že... prostě... dojednaj mír s těma. Oh shit, já jsem litr v plusu, vidíte to? 1130 jsem si právě vydělal. Ze Sargotu. A to se vyplatí. Já, že jsem litr v plusu, i když platím 850 mý družině. Momentíček, tady byl Vaegir. A netuším. A svádové jdou do války s rodokcema. Ok, dobře. Takže já jsem se chtěl kouknout do Suna. Jestli tam není něco hezkýho. Každopádně teď mám relativně slušnou zbroj. Dobře, já zůstanu dál u Nordu. Pro teď. No dobře. Firentisi. Tak, do taverny hezky. Není-li tu někdo? Ransom Broker. Hired Blade. Mandering Ashik. Dobře, tady nikdo není a Hradecky mi píše na Facebooku.
Dobře, tohle je luk. Na který určitě nemám peníze. Ani staty. Nějaký rukavice. Ale za 600. Lepší než nic. No, dobře, to by bylo suno. No, tady to bude asi na bitvy trošičku méně náročné. Ale můžu jít vyplandrovat tady mechin. Dobře, že jak mám teďka 47 lidí, že mě neotravujou ty chlapci. Banditi. Banditiček, jo. Ještě nejdřív. Si to zase savenu. Protože já pak nechci začínat zase od začátku. Takže kdyby na mě náhodou přijetilo 20 lordů, tak to prostě resetnu. Plunder and raise it. No, ale já myslím, že tady zrovna lordi by být neměli. No, tady si myslím, že mají svých problémů dost. A tohle to je dost na okraji jejich území. A než sem dojedou, okej. Okay. Hele, tohle to můžu dát zase ke mně hezky do těch, do barvíren, což se hodí. Dobře, to já se tam byl slušně. Tak, a zase jedem do Sargotu. OK, dobře. Tak, jedeme sem hezky. Tak. Skydám takhle barvy. To by mu mělo zase něco málo ušetřit. Tak. A teď zajedeme do Tyru. Protože tady nemají už peníze. Vlastně mají. Tady ještě mají peníze, protože já jsem kupoval docela dost tady. Vážně. Kde seš? Není vidět. Au. Kde jsou? Ne, teď vážně, kde jsou? Já jsem asi slepej. Jo, tady seš. Co děláš, ty kraténe? Tamhle je jeden. Tamhle je další ještě. Mě zajímalo, kolik jich tu je. A umřete hovna. OK. 150 denárů zdarma. Tak jedu do toho Tyru radši. A rád bych se přestal misklikovat. Dobře, 800. Nemají ani na koření, koukám. Nemá ani na železo. Tak. To mám lepší, ne? No to mám lepší. A tady to stojí 17 000, tady to mě stálo 6 asi. Dobře, no. Kaž se, to je všechno, dobře no. A tady ten má 1900, tak to můžu snad už prodat ten zbytek. A nebo taky třeba kurva ne. OK. Hele, tady jsou barvy, ty si vezmu. Tak. Ček, furt mě nemá rádo tohle město? Ne. Hele, ale je tady turnaj. Takže jdeme zase prohrát. Navíc teď nic není vidět, já si zapomněl sadit na sebe. Drr. Skurvená.
Šelma kočkovitá. No to je Jeremius. Ten tady dělá. Cože, my jsme vyhráli první kolo. On tak dobrý. Je tím, že jsem na sebe nevsadil ani hovna. Tak, teď budu sázet na sebe a teď jak dostanu po piči. Kůž kočko, nepolezeš ke mně na židli. Dobrý, přede mnou chlapec má štít. Ty, lukostřelec mnoho neužije. Dobře. Já ho nechám mít prvního, protože on má štít a já ne. Jako já mám zase obou ručku, jo, ale hej. Tak. Takhle napřáhnu, budeme telegrafovat můj úder. A on to je stejně jedno. Teda pokud nemysnu. Oh. Ha! Gabe! Tak. Jedeme dál. Dobře, můj tým je tady. A žlutej tým intí. Nedívejte se na něj, to je nějaký Yasuo main tohleto. A nebo nějaký Lord, protože tohle drží teda jakože. Ne, to je Hardblade. To je. Jo, kočka se kouká k hru, aha. Ale mohla by mě slíst zezat. Huš, kočko chlupatá. Tím jsou nějaký vetešníci. Dobře, to vypadá, že jsme vyhráli, ne? Jo. Kočko. Kurva, nevidím. Ach jo, no tak mít zvíře doma, který chce pozornost. Že? A oh, píchej, píchej. Nepomůže ti to. Oh shit, tady je druhej. Tamhle je další. Pojď, zbyt toho zeleného. Zby ho. Oh shit, já ho zabil taky. Tak dobře, teďka za sebe sundám kočku. Ah. Slez. Chlupatá potvora. Tak, tady. Dobře. Kočka byla sundána z mého ramene. Na sebe zase vsadíme. A jdeme. Je to 2v2 momentálně. Oni jsou dva archři. Dobře, to bychom měli mít úplně na easy. Že jeden z nás má štít. A nikdo z nich nemá štít. Mám pocit, že jsem trefil svýho. Dobrý. Nevadí. Trefil jsem jejich. dobře, takže teď to je 1v1. Že bysme něco vyhráli. Dobře, kde je? Oh shit, on má luk. Tamhle. Ten neumí moc střílet. Not even fucking close. Au! Čuráku. Ti dám střílet do velkého mocného satana! No vidá. A to je 2500, konečně jsme něco vyhráli. Tak. Dobře, do taverny. Hired Blade, Slave Trader, Farmer, Skladatel a Ymíra. Proč, když chci sem, tak chodím tam. Jo, tady už jsem vlastně právě mám 8000. Ale já mám plán, co je blíž, Suno nebo Verček. Netuším, co je blíž. Ale já mám pocit, že ve Verčegu už mám, myslím. Proč byly Saranidi a Vajgirové ve válce? Teď ani nejsou sousedi, ani blízko. Jak je místo mezi nima obrovský. Tf. Tak. Mr. Barvič.
Tak, hele, to jsou další barvišky, které mu můžu dát. Dobře. Ještě jsme nebojovali mimo ten turnaj. Hele, oni tady dobili hrát, jo. OK. Já tady chvilku budu čekat, jestli náhodou někteří z Nordů se nepokusí bojovat tady proti ním. Ale jako, nemají tak velký party, oni jsou na tom plus minus stejně jako já, co se týče velikosti armády. Dobře, dobře, dobře. Safe. Než udělám nějakou kokotinu. Tak pojď. Pojď za mnou. Pojď, pojď, pojď. Tak. Já to zkusím. Když tak to mám savenutý. Tak. Tak, hezky tady. Momentíček. Tak. Za mnou, chlapci. Musíme se... Oh shit. On má rytíře, že jo? Jestli jo, tak jsem silně v kůži. Tak. Tak. A kavalerii nemám. Má nějakou jízdu, ale nevypadá to na rytíře. Tohle jsou veteráni všechno. Rytíře nevidím, dobře. Shit. Má. Bojovej. Krumpáček. Pojď hajzle. Staneš. Popiči. 28 damage. Tak jako really? Nic jsem se rozjel a dostal popiči. Lord. Jo, mám ho. Nice. Tak, charge note. A mám z toho takový špatný pocit. Jo. Jejich jízda se mě dostala přímo mezi lukostřelce. To byl ten špatný pocit. Dobře, ale moje pechota vyhrává. Teda aspoň to vypadá, že moje pechota vyhrává. Už i ty lukostřelci jsou docela dobrý. Mají silnou lučišnic. Lučišnic, oh shit, teď jsem tady asi, co? Dobře, já se nemůžu bránit navždy. Dobře, tohle jsme prohráli. Oh shit. Fuck off. Nechte mě bejt, čuráci. Já ještě biju přes palicu. Dobře, já vážně potřebuji nějakou jízdu v armádě. A? Ale hej! Ale to nebylo tak zlý, jak jsem si myslel, že to bude. Naštěstí to máme uložený. Ventíček. Tak. Skilloadneme. A jsme zase tady. Přesně kvůli tomuhle to mám, když udělám nějakou takovouhle kriplovinu. Protože jsem si nepřečet jednotky, že jo. Bych potom věděl, že ten chlapec tady má 6 jezdců a veterány a 27 veteránů, který mají okolo 50% šanci na to, že se spawnou na koni. Lekce dne nebejt čurák a číst si jednotky.
Tak jo, dobře, vzhledem k tomu, že lordi... Hele, já zkusím jít vypálit tady vesnici nahoře. Dobře, tady to jsou mý lordi. Tak, jedeme sem do Unidiády a vypálíme Unidiádu. Momentíček. Ne, tak to fuck you. Dobře, ten je tady v hradě, tak tohle jste vypálený. Tak co můžu vypálit? Tohle jste uprostřed jejich území. Mám to udělat? Můžeme to zkusit. Tak, safe. Dobře, tady jsou akorát banditi. Tak dobře, musím teďka jenom doufat, že mají víc problémů s nordskou armádou než se mnou. Tak hele, zase jsme 600 v plusu. Se mně líbí. Oj, blí. Nice. Tak, vlna. Hele, dobře, to se taky hodí do barvíren. Ček, jak se na tom s inventářem? Skoro plný. Dobře, ještě můžu pobít tyhle cty. Tak, a teď mám přesně plný inventář, že jo? Jo. Tak. A jdi rychle do verčegu. Tak a doufat, že mě nechytí cestou lord. Když to vypadá, že ne, dobrý. Ha, ha, já jsem tak dobrý. Tak. Hezky navštívíme tady mého mistra barvíře. Tak. A dáme mu tohle, protože tím ušetří 1000 na nákladech. Tak. Teďka do hospody a koukneme se, jestli někdo daný roll tady je. OK. Dobře, za 400 olej, no neber to. Tak. Dobře, mám zase 10 000 už. Dobře, to jsem trochu přehnal. Ten flax je tady docela drahý, koukám. Tak, má jenom 600, jo. Really? Si nemůže dovolit ani hověs. Tady ten má litr. Tak, sýr si nechám. To si chci taky nechat, pokud možno. Uvidíme. Má 13. Má 60, tak tomu prodám tohle. A tady ten má 40, tak tomu to taky prodám. Tak. Tak dobře. Teďka se chci rychle přesunout až sem. Ano, sunout. A tam si založím další barvírnu. Tam projížděli Vajgirové, že jo, hnedka. Těsně vedle mě. Oh, wait. Rodoxové dobili Uxhal. OK. To je novinka. Tak, hezky se projdeme po ulicích. Najdeme Guildmastera. Který absolutně netuším, kde by mohl být tady. Možná tady nahoře někde. Bych si měl vzít prášek asi. Jo, tady je. Výborně, tak... OK, dobře, tady se to moc asi nevyplatí, I guess, u svádů.
Dobře, uvidíme. Chvilku tady budu proklikávat. A uvidíme, většinou Ironworks fungují, když nefunguje tahle ten. Ukaž. Jsou tady na tom hrozně špatně ty svádové. Tak zkusíme palírnu. Že budeme... Dobře, to mě dá 121, což není tak zlý. A hlavně je to levný. Což znamená, že já mám pro 10 000. A kdyby mě v Tyru měli rádi, tak už tam mám barvírnu další dávno. Tak mě ale napadá, já můžu zkusit jít do Uxhalu. Teoreticky, protože ty jsou taky zpřátelený. A kouknu se, jak jsou na tom tady. A nechci do castlu, chci se projít po ulicích, pak zkusíme další turnaj. Spearman. Tady je. Guildmaster, kde seš, tě chuju? Může být tady? Ne, to je vězení, že jo? Jo. Ty vole, dneska je tam daleko víc, jako obvykle. Zahajdu. A navíc ještě potřebuji najít Guildmastera, který tu evidentně není. Kde seš? Člověk by řekl, že chtěj, aby si tady lidi pronajali nějakou půdu, ale oni se schovávají tak dobře. Si ty lidi pronajmou maximálně hovno. Tady je. Ha, mám takový pocit, že mě tohle město taky nemá rádo. Nebo aspoň ne, ten, možná mě nemá rád ten lord, to vypadá. Dobře, takže tady taky nic. Zajdeme sem Veluka. Bude to je nejblíž. Já chci ty peníze! No. Tak, hledat Guildmastera. Tady? Žeby? Ne, to je armor. Nebo zbraně, jo. Tady je armor. To projedeme tady takhle do kolečka hezky. Já si tak nějak představuji, že by mohl být někde tady. Ale... Hej. Nebo tady. Žeby? Je to tehle? Guild má strana. OK. Dobře. Je to 112 denárů, ale mění se to. Tak to si nejsem jistý, že je dobrý plán. Dobře, tak zkusíme... Ironworks. Je to levnější a má to větší profit. To znamená, ano. Take my money. Tak. Znova rozšířuju svoje ty. Svoje země. Svoje země, no. To moc ne, ale. Dobře, prošvili jsme turnaj. Nebo ten byl v sunu. No to je jedno asi. Dobře. Švábové už mají jenom dvě velký města. A jo, dobře, Nordi zpátky dobili Knudar. Looted, je všechno vypálený. Takže tady toho mnoho nevypálím. Mám něco v inventáři, mám tady Flux Bundle. Ha. To můžu někde prodat, třeba zrovna tady.
Tak. A vezmu goodies. Ale tohle to se bude hodit, protože někde tady mám palírnu, že jo, přece. To jsem dělal v sunu. Okay. Tak jo. Palírna. Jo. Tohleto. Potřebujem. Kde je? Týpek, co to tady vypaluje. Udělej mi slivku. Jo, dobře, já mu to ještě dát nemůžu. Takže teďka budu... Já mám takový plán, já začnu líst do vesnic a kupovat obilí od nich. Tady... dobře, tady ty zrovna obilí nemají. Já už jsem... To... Jo, tady ty mě nemají zrovna rádi. Ale maso, to si vezmu. Potřebuji něčím krmit lidi. To je vepřový. To nepotřebuju. Že to je vlna, to nepotřebuju, ale vezmu si rybu. Dobře, já myslím, že dojedu takhle po vesnicích do nějakého nejbližšího města. Řekněme, že dojedu třeba do Tyru. A tam to asi ukončím. Tak dobře. Jdeme do Tyru. Tady to ukončíme. Doufám, že jste si tohle stoužili. Tady to byl takový ekonomičtější díl, ale konečně jsme vyhráli turnaj. Po 4 skurvených dílech, kde jsem naintoval do každého turnaje, I guess. No nic no, doufám, že jste si aj tohle video užili. Jestli ano, tak tam nahoďte rozhodně like, nějaký hezký komentář, ať můžu na nějaký odpovídat v příštím videu. A zatím cuc.